Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám dějepise běžně neřeknou. Rostislava, nebo též Rastislava, si z hodinách dějepisu pamatujete nejspíš jako svatého panovníka, který na Velkou Moravu pozval Cyrila a Metoděje šířit křesťanství a vzdělanost. To jste ale asi nevěděli, že to byl velký rebel, který málem zabil svého synovce a nakonec byl by skončil, že? Pokud ne, tak sledujte dál. Z minulého dílu asi víte, že se na trůn dostal díky králi Franské říše Ludvíku Němcovi, když zradil svého strýce Mojmíra I. To však Frankové netušili, že na trůn dosadili panovníka, který bude podporovat jejich odpůrce, vyžene latinské kněze, ve Franské říši se běžně kázalo v latině, a vlastně Cyrilo-metodějská misie bude takový styčený prostředníček proti Frankům. Je to rebel! Ti si to samozřejmě nenechali líbit a zautočili. Nakonec ale odjeli s vyplněním jejich východního území od Moravanů. Navíc se Rostislav spojil se synem Ludvíka Němce, Karlomanem, a společně proti němu vytáhli na křížovou výpravu. Tím Rostislav získal další pěkná území, včetně Blatenského knížectví, kde panoval Pribina. Ano, ten nevlastní brácha Mojmíra, který byl vyhnán z Moravy. No a teď je vyhnán ze svého území znovu. Akorát od synovce, jeho nevlastního bratra. Jak smutné. Hello, darkness, my old friend. Spojenec Karloman byl ale nakonec poražen a taťkovi musel na kolenou slíbit, že už bude hodný. Jenže ani Rostislavovi se karma nevyhnula a jeho synovec Svatopluk, kterému předtím svěřil Nitru, ho zradil a spiknul se s Franky. Když si toho Strejda dozvěděl, pokusil se ho zabít otrávení nápoje na hostině. Avšak Svatopluk věděl, že je to pas. A nakonec stříčka zajal a vydal Ludvíku Němcovi. Ten ho původně chtěl popravit, nakonec ho ale jen mučil, oslepil a strčil do kláštera, kde nakonec i zemřel. Na Rostislava se nějakou dobu zapomnělo, až roku 1994 byl prohlášen za svatého. Zda právem či ne, o tom si udějte názor sami, ale to, že byl rebel, to už mu prostě nevezmete.